Доброго хутня. Ну, то си мені мусите глядати. Добре. Усміємося. Lišičky domů. Už se to povedlo, Emě. Modrá. Zvedáme a modrý věřej doprava o jednu barvičku a jdeme dolů. Jsem to chtěla poctit. Dolů jdeme všechny. Dolů. Ne, poctit ne. Poctit ne, okolo. Emo, okolo. Teďka běháme. Ta žlutá. A žlutá věřička. Ne, okolo. Žlutí. Smatená včelka. Takže když řeknu barvičku. No jo, jenomže oni tu barvy nejsou naproti sobě. A jeden barvu. No není to úplně jedno. Špatný padák. Tak, žlutá. A žlutý běžej pod padákem. Pojď, výborně. A červený. Tak, jdeme, výborně, tak, opříte se vpravo. A modrá, zvedneme a modrý běží. Super, pěkně s tím vyskočit. Ať to na tom videu vypadá hezky. Hledáme, kde není obsazeno. Hezky ho natáhněte. Pořádně ho natáhněte. Tak. 3, 2, 1, ho! Tři, dva, jedna, jdeme. Člověk nahoru. Držíme jednu nohu. Hezký výpadek. Beru, vyměň nohy. Holky, všechno vidím. Pokotou vyskočíš a 15 skok. A hop. No, jdem ono. Takhle si dobře vstavu. Pojď a hop. Hop. Nahoru.
Heidi píchá vlase, tak Jindřiška prosím, aby si to prosím namazala. Jo, jdu. Teď. Běž. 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 Běž, netočte to brzo, běž. Běž, rovně běhejte. Běž. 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 Teď. Teď, paráda. Teď, cirkusové číslo, i když je dnes vodní svět. A běž, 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 teď. Tak, stačilo? Zatleskáme si, to hra. Počkej, já se to zajíbat. No. To je nebezpečný. A toč to. Jsme za nadkruhy. Jdeme a rozbal všechno na celý kruh. Však krásně a zabal. Svižně. A hop. A hop. Jo, jste tady namačkaný. Povolíme. Otočkáme. Hra. Na druhou. Tak kdo z koho? OK. Pojď, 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 poj